Čau lidi, vítejte u dalšího videa, konkrétně u nových rekordů. Dnes budeme ustanovovat rekord do doplavy dál v obilným poli. A půjdeme na to pořádně ve velkým. Tada! Takže lidi, teďka půjdu do tamtoho obilného pole a pořádně ve velkým stylu si tam zaplavu. V tom se nedá dejchat. No a mimochodem ještě za kamerou je Filip, který mě natáčí. Tady Filipe, pozdrav. Nazdárek. No a já se ho potom když tak pokusím donutit, aby to po mně zopakoval tento monumentální výkon. A doufám, že někdo z vás si to pokusí překonat. Protože tady ten rekord bude něco teda jako fakt velkolepýho. Protože jako hele, musí se to ustanovit a... Prostě akademie Guinnessových rekordů prostě musí vědět, že to myslíme vážně. Takže, let's go. Já se bojím, že tu je hád. Tak jo, 3, 2, 1, teď. A pár podivných minut později. Myslím, že jako ustanovující rekord zatím docela dobrý. Tu tobě. Tak. Ty vole. Zhruba 1-2 metry jsem doplaval, takže... Koho tu máme dál? Filipe, teď to zkus ty. To není součást dohody. No, tak nic, doufal jsem, že to bude teda další, no, ale teďka vám ještě v krátkosti vysvětlím pravidla tady tý monumentálního rekordu. Takže pravidlo 1, musíte mít dejchací masku, pravidlo 2, musíte mít takovýhle nádherný plavky, pravidlo 3, musíte mít něco na nohou. A když tak, ještě můžete mít takovýto dýchací, chápete, jak se dává na záda, jak si to dávají po tapěči. No prostě kyslíkovou bublinu, nebo jak se to jmenuje. No a ještě závaží a takovýhle podobný kraviny, takže... No a musíte se pokusit překonat můj rekord. Když tak napište do komentářů, jestli jste to vůbec zkusili, takovouhle strašnou k***inu. A to by bylo asi vše. Dávejte lajky, jestli se vám to líbilo. A to je všechno, díky. Čau. Tak. Jsem skončil, tak kolik za to dostanu, prosím tě? Jaké kurco za to dostaneš? Ty vole.